Dnes vám poradím, jak editovat video v programu Shotcut. Ten stáhnete na adrese shotcut.org/download. Je tady verze pro Windows 10 a Windows 11 a pak pro starší Windows 7, Windows 8. Takže my si stáhneme tady verzi pro Windows 10. Aktuální verze je tady 23.09. 29. září. Tak já už jsem si ji stáhnul. Tady si překliknu. Tak a takhle vypadá výchozí nastavení programu. Jo, i když při instalaci se vás zeptá, jaký chcete zvolit jazyk a vyberete angličtinu, protože čeština tam není, tak je to celý česky. Takže název projektu si tady nastavíme shotcut-navod. Jo, složku vidíte, že se to pak ukládá do users, tady uživatel a videa. Obrazový režim můžete nechat automaticky. A tady klikneme začít. Tak. A teď je potřeba vybrat to video, který budeme editovat. A to mám tady na Dčku. Tady, kde to mám, Shotcut. Mám tady první video. Jo, ještě jsem si tady udělal samostatný soubor. Nahrál jsem si audio stopu k videu z videa minulýho. To pak vám ukážu asi v dalším návodě. I tady vlastně obrázek, jak můžete vložit logo do toho videa taky, protože to byl hlavní důvod, proč tady ten program jsem vybral, abych tam mohl vložit logo. Jo, takže otevřu. A mám tady teď video, jak jsem měl na kole. Tak a vy si to video takhle vezmete myší a tady si ho přitáhnete do té časové osy. Jo, důvod, proč používat tento program, je asi jeden z nejdůležitějších, že je zadarmo. A opravdu má všechny funkce, které člověk k té editaci potřebuje. Možná někdo, kdo hodně edituje videa v programech dražších, jako DaVinci, Resolve nebo jiných, tak tomu ty volby tady nebudou stačit, protože jich potřebuje víc. Ale podle mě, já už ty videa edituju skoro půl roku, zatím jsem nepřišel na nic, co by mi tady chybělo. Jo. Takže tady máme tu časovou osu. A teď vy si to projedete. Vyberete si ty snímky. Tady vlastně vidíte hlasitost. Tady je vidět, kdy tam ten člověk mluví, nebo se tam ozývají nějaký zvuky, hudba třeba a tak. Jo, takže já si dojedu nakonec. Tady se to dá přiblížit, tím má minus nebo plus, oddalit, přiblížit. Jo. Když dáte minus, tak se vám tady zobrazí celý ten soubor. Tak tady jedu z Komáří výšky, jo. A už jsem tady skoro na Cínovci. Tak a teď chci rozdělit kus toho videa, takže tady kliknu tady na ten znak, jo, a vidím, že to video se mi rozdělilo. Takhle si ho můžu si ho posunout a tady se mi vytvoří vlastně volná plocha. Když na tom dám pravý myšítko, dám vytáhnout a smazat, můžete dát takhle, anebo můžete stisnout X na klávesnici, funguje to stejně, jo, tak se mi to zase přiblíží k tomu sem. Tak, když budu chtít tuhle část smazat, kliknu na X, tím se to smaže. Tak tady si dám plus, ať to mám větší. Tak a vidím, že chci tady tu část, jak jsem tady dal na ten most, a tady teď to chci rozdělit. Jo, takže zase vyberu tady to rozdělení a
to video si takhle posunu. Protože vám ukážu, že si do něj vložím video druhý. Jo, dám otevřít soubor. Tady dám tenhle. Ten takhle jsem koupil. Jo, a teď, protože tady vlastně jsem měl na ten most a když pak jsem měl zpátky, tak jsem se tady jakoby rozlížel. Jo, a nemám to natočený v jednom videu, můžete tam vložit cokoliv, můžete tam mít i jiný video. A dobrý je třeba, že tam necháte jiný video, tady pak vám ukážu, že se tam dá vložit i jako, nebo že se dá oddělit ta, tady ta audio stopa. A vlastně i když vám tam jede jiný video, tady v té části, tak tam mluvíte stejně jako v tom videu předchozím. Jo, takže já si tady vyberu tady část, kde jsem tady takhle se rozlížel. Kde to je? Můžete pustit, vidíte, co se tady událo. Jo, a to tady zkusím, takhle tady to rozdělím. A tady to ukončím, jo, jen tak pro ukázku. Tohle vymažu, ten začátek. Tenhle konec taky. Tak, tady kliknu, dám X. Tady kliknu, dám X. A když to pustím tady, odsaď, vidím, jo. Jedu, mi to střihne. Tak. Kdybyste ten přechod chtěli udělat plynulejší, že vám to video nepřeskočí vlastně z toho jednoho do druhého, tak tady můžete takhle to video posunout, jo, třeba na vteřinu. Na vteřinu tady vidím. Tady se mi zobrazí tady ten znak, jo. A teď když to pustím, tak vlastně takhle přejdete do toho druhého videa. Tady taky nechám vteřinu. Můžu nechat dvě třeba, jo. Jo, pustím. Na ten přechod už jedu prostě. By bylo. Tak teď to video mám hotový a je potřeba ho exportovat. To se dělá tady přes tu volbu vyvedení. Jo, tady cvaknu a tady pak kliknete na vyvést soubor. Doporučuji, pokud máte rychlejší počítač, tady si zapnout ten hardwareový kodér, protože ten export pak je rychlejší, že vám v tom pomůže ten hardware, který tam máte. A tady na té volbě pokročilé doporučuji vám nastavit, já to video mám z GoPro kamery GoPro Black 11, jo, nahrávám to většinou Full HD, protože na 4Kčko sice to taky umí, ale žere to hrozně baterku, i když ten obraz pak je neskutečně jako ostrý a super. Takže nahrávám Full HD, jen tak pro info, vydrží mi to na tom kole třeba hodinu 20. nahrávat, jo. Baterky mám dvě, takže když řeknu ujedu 50 km, 60, tak mi to nahraje i tam i zpátky. Obojí. Jo, třeba po cyklostezce, když tam je nějaký menší kopec a nejedete 20 km, prostě 3 hodiny. Takže tady to rozlišení z toho Full HD, aby to vypadalo líp, nastavím si tady UHD 4K, jo, 3 1840x2160. Počet snímků za sekundu, to se podívejte v tom nastavení videa, v jakém formátu ho máte. Když to necháte automaticky, ten program vám to rozpozná. No. Můžete si tady přenastavit ty volby podle sebe. Jo, 60 nebo 30. Tak. A teď dáte vyvést soubor. A uloží se to do složky videa na C-čku, jo, v příponě MP4. Dám uložit. A tady vidím,
jak to frčí. Jo, podle toho, jak to video je dlouhý, tak to jede. Tady vidím, že ho mám minutu 35, takže to se exportuje třeba za 2 minuty. Tak, video trvalo asi 2,5 minuty. No, tak díl, tak 3,5 minuty. Jo. Je to docela rychlovka. Tak. Toto byl první ze série návodů pro program Shotcut. V plánu jich mám víc. Na to základní toto video vám určitě bude stačit, na to základní nastavení a seznámení s programem. Asi abych dělal 2hodinový video, kde vás tady seznamoval se všema vlastnostma, je zbytečný, určitě bude lepší, když si pak každý vyberete to, co budete potřebovat do toho videa přidat. Příští návod určitě bude stát za to, tak pokud ještě nemáte odběr tohoto kanálu, nezapomeňte ho tam kliknout. Můžete napsat do komentářů třeba, jaký vy používáte program, jestli jste tenhle taky zkoušeli, nebo ne. A budu rád za zpětnou vazbu, jo, tady k těm videím a té tvorbě, kterou tady na tom kanále jsem začal tento rok víc tvořit. Takže u dalšího videa se budu těšit. Ahoj.